Zdraví vás, vodny v tomhle videu se podíváme na Leap Motion, což je nový pohybový ovladač pro počítače. Je to takováhle drobounká krabička, kterou připojíte přes USBčko. A tady to je teď premiéra, já jsem to ještě vůbec nezapojoval, takže teď to uvidíte živě, jak se vlastně Leap Motion aktivuje a jak vlastně se s ním dají dělat různé kravinky. Podle všeho zatím, podle těch ohlasů, se zatím jedná o spíš takovou hračičku, neexistují na to nějaké, kdo ví jaké aplikace, že by se to dalo opravdu efektivně používat zatím. Ještě v balení jsou dva propojovací kabely, jeden delší, jeden kratší. Tak já si myslím, že ten kratší by měl stačit. Takže ten spodek je takhle pogumovaný, aby lépe držel. Kabelem tedy propojíme s počítačem, pak nainstalujeme příslušný software, který jsme si stáhli z internetu, ze stránek výrobce. Tak, strhneme stranou folii. Připojíme tady do USBčka. Tak, už se to instaluje, uvidíme, jestli se to nainstaluje. Nyní tady spustíme instalaci softwaru. To zařízení vypadá opravdu krásně. A jeho cena se pohybuje někde kolem $85, tuším. $85-$90. A já už jsem ji měl předobjednanou, je to už několik měsíců. Tuším, že to tenkrát bylo na Kickstarteru, ale nejsem si úplně jistý. Tak, teď se tady objevilo firmware update complete. A tak. Připojeno máme, ano, máme připojeno. Continue. Spuštění, to je vždycky. Takže nejdříve mám mávat rukama. Skutečně zajímavý, jak to reaguje prakticky tady v tomhletom celém spektru, by se dalo říct. Takže tady, zhruba někde tady už je možné zaznamenat ten můj pohyb. To dám dál, co se stane. Samozřejmě ten rozsah není zase, nemůže být kdo ví jaký. Ale dají se tyto zařízení se dají i kombinovat ve více kusech, takže když budete mít třeba dvě zařízení, tak se dají propojit a měli byste tím pádem i větší tedy ten rozsah toho snímání. Tak, teď. Dobře, teď už jsem si s tím pohrál a jdeme dál. Jestli se to nějakým způsobem kalibruje, nebo jestli je to jenom na ukázku.
ideální by bylo, kdyby to fungovalo třeba přes Wi-Fi a nemusel by tady trčet na ten kabel. Což vypadá celá nevzhledně. Tak, dali jsme ruce pryč. Takže ten rozsah je trošičku jinak. Tak teď mám vlastně ty ruce i před tím zařízením. Ještě samozřejmě chybí, jaké se takové té dokonalosti a co já prostě tvrdím, že nikdy nebude úplně ono, je ten hmatový podnět. To znamená, pokud na něco šáhnete, tak abyste skutečně na rukou cítili, že jste na něco šáhli. To prostě chybí, to ještě asi hodně dlouho nebude, to budeme muset tomu ještě dospět k nějaké technologii, která by prostě dávala vlastně do těla impuls, abyste skutečně vnímali tlak a další tyhle ty věci. To bude řešený třeba přes nějaký speciální rukavice, což si ale myslím, že to prostě nebude úplně ono. Takže necháme to být. Kreslení teď má být. Budu chtít něco nakreslit, tak musím jakoby jít dopředu. Dopředu a on to kreslí. Opravdu zajímavý, jak je to citlivý. Zkoušíme si to. Tak, teď to nasnímalo všech pět prstů. Tak, necháme to být. Jaké jsou vlastně moje dojmy z Leap Motion? No musím říct, že ty první dojmy jsou takové trošičku rozporuplné, což samozřejmě k tomu patří, že obvykle tenhle ten druh marketingu, kdy něco vypadá skvěle v těch ukázkových videí, tak potom v reálu tak skvěle úplně nefunguje, nebo ne nefunguje, ale ta očekávání prostě potom jsou příliš přehnaná a když už pak člověk takové zařízení, které si představuje, jak mu to změní život, tak ono tomu samozřejmě tak není. Ale na druhou stranu, já třeba nejsem úplně ta cílová skupina. Ono to může změnit život úplně někomu jinému a záleží samozřejmě na těch aplikacích, které to budou podporovat, protože vy si nemůžete prostě vzít Leap
připojit ho kdykoliv, jakýmukoliv počítači a začít s ním pracovat. To prostě nejde. Vy potřebujete mít k tomu nainstalované ty aplikace, které to samozřejmě podporují, a ovladače. Už se ale na internetu objevují videa, kde skutečně Leap se dá použít jako revoluční způsob ovládání. Není to přímo spojené s nějakým, já nevím, třeba kreslením nebo něco takového, ačkoliv taky se dá použít. Ale objevily se videa třeba muzikantů, kteří během zpívání stojí u mikrofonu, zpívají, pod sebe nad stolkem mají počítač, zapojený Leap, a mění prostě výšky, tóny, rychlost té hudby a do toho třeba rapují. Takže prostě mají vlastně, protože během zpívání mají volné ruce, ale nemůžou se samozřejmě věnovat tomu, že by ovládali ty různé syntetizátory na myši, ale můžou je ovládat teďkon vlastně rukama, takže je to vlastně neruší od toho zpívání třeba nebo nějakého toho beatboxu, a vlastně tam tato věcička může být dobře využitelná. Nebo skvělé video je z prostředí operačního sálu, kdy chirurg během operace, protože samozřejmě má ruce špinavé, že jo, od krve, a on skutečně se natočil, nebo ho kolega natočil při opravdové operaci, kdy vlastně nemá možnost, jak třeba šáhnout na myš, jo, protože ta není 100% sterilní, prostě nemá možnost, jak jinak ovládat počítač, ale má prostě na ploše například rentgen toho člověka nebo nějaký jiný obraz třeba ve 3D, a on prostě během té operace si ho rukama různě natáčí, přibližuje. Takže to mi přijde prostě geniální, a tam si myslím, že třeba Leap se může uchytit daleko víc než v nějakým prostě komerčním prostředí, že bychom ho měli takhle všichni doma. Nicméně dokážu si klidně představit, že by Leap mohl být časem zabudovaný v mobilních telefonech, mohl by být zabudovaný přímo v klávesnicích, v monitorech, prostě mohl by být skutečně součástí těch stávajících periferií, a jako doplněk toho ovládání si myslím, že by mohl fungovat opravdu dobře. V žádném případě vám nenahradí myš. Myš je prostě rychlejší, přesnější, řekl bych, že pro tu naši stávající generaci je i intuitivnější, ale třeba kdo ví, ta další generace s tímhletím, co jsem tak někde i četl, tak třeba děti, které přijdou do styku s tím Leapem, tak s ním prostě jsou schopni ovládat různé ty 3D objekty, otáčet, přibližovat daleko lépe než dospělí lidé. Prostě chápou třeba ten prostor úplně už jinak, už je to prostě jiná generace. Jaká je tedy budoucnost Leap? No, když se nad tím zamyslíte, tak každé takovéhle zařízení, ostatně i konzole, jsou závislé vždycky na tom softwaru, na těch hrách, na těch programech, které s tím budou spolupracovat. Takže samotné to zařízení je v podstatě k ničemu, pokud nebude prostě kompatibilní s tím prostředím, ve kterém je chceme používat. A to závisí od těch vývojářů aplikací, které v případě tedy Leap se pomalu začínají objevovat, jejich tedy čím dál tím víc. Zdá se, že jsou i jakoby lepší, vymakanější, a hlavně člověk jakoby musí mít skutečně důvod tady to zařízení používat. Není to o tom, že prostě si řeknete, tak dneska si budu hrát s Leapem, protože prostě jsem si ho koupil a je to cool a je to super. Ono taky máchání s těma rukama ve vzduchu, ono prostě to nevydržíte, ono po 10 minutách jste mrtví, jako, no. To si dokážete si představit, že prostě mít zvedlé ruce a takhle s ním dělat, to je hotovo. Právě proto jsem si říkal, že je vlastně úplně pro tu komerční sféru, pro nás to asi není úplně v tuhle chvíli to pravý ořechový, ale třeba jako ten příklad s tím chirurgem, to mě vážně dostalo, prostě to mi přijde úplně ten nejlepší způsob, kde se tady ta věcička dá použít. Ale uvidíme, s čím vlastně vývojáři přijdou, jestli se začnou objevovat nějaké aplikace, které, řekněme, budou skutečně pro ten Leap tak ideální, tak kvalitní, že vlastně už zapomeneme na myš a budeme ovládat jenom Leapem. Ještě vlastně bych mohl zmínit tu cenu, tu jsem tam někde na začátku neříkal.
Cena se pohybuje tuším teď někde kolem 85-90 dolarů plus nějaké to poštovné. Já jsem to kupoval nějak v tom předprodeji tenkrát. Vyšlo mi to i s poštovním tuším na nějakých 1800. Zajímavostí je, že vám to pošle myslím brněnská firma, že vám to přijde z Brna, dokonce i vlastně ta platba se strhne na tu firmu brněnskou, což je nějaký tedy ten retailer, který prostě přímo spolupracuje s tím Leapem, s tou americkou vlastně společností. V českých obchodech jsem tedy neviděl, že by se to dalo koupit, takže na těch stránkách Leap Motion můžete v tuhle chvíli už tento produkt zakoupit zcela běžně a přijde vám i k nám do České republiky. Takže já se budu těšit na další videa, ve kterých se podíváme na některé ty aplikace trošku blíže. Takže já jsem Vodny a budu se těšit někdy zase příště. Mějte se fajn, čau!